Čistá pračka znamená také čisté prádlo. Multifunkční agent je prášek, který nám dopomůže k vyčištění zašlých spár, zašlých skvrn, zašlých povrchů, odpadů a také násypky pračky, kam dáváme prášek na praní. Kamenec, zbytky prášku, všechno odstraní a vyčistí. A pračka je potom krásně čistá jako nová. Pomůže nám i s odpady. Univerzální uklidový prostředek nám zase pomůže s vnitřní částí pračky, eventuálně s gumou kolem bubnu. Také s odpadem, protože odpad je důležitý, protože se nám z něj vrací voda někdy do pračky. A když se podíváme, co v tom odpadu najdeme, tak když si uvědomíme, že se nám to může vracet zpátky do pračky, tak to prádlo určitě by nebylo vonavé a určitě by nebylo čisté. Multifunkční agent je přípravek, který také nasypu do hadice a zaleju horkou vodou, abych tu hadici dobře vyčistila. Taktéž i ten odpad agentem a nebo případně univerzálním úklidovým prostředkem vystříkám. Sítko pračky je také důležité vyčistit, takže vypustíme zbytek vody a vystříkáme univerzálním úklidovým prostředkem a vytřeme. Někdy si myslíme, že sklo u pračky je poškrábané, ale bohužel není to poškrábané třeba od nějakých kovových předmětů, ale může to být i ulpěná špína, nebo ani není to špína, ale spíš jsou to nějaká plnidla, která jsou v prášcích na praní a špatně se rozpouštějí. Pod gumou nám zůstává spousta nečistot, které jsou potřeba vyčistit. Čistič pračky je přípravek, který dokonale vyčistí pračku uvnitř pod bubnem. A když se podíváme, co se najde v pračce, když ji zapneme na 90 stupňů jen tak na prázdno, tak se až divíme, co všechno se v ní najde. Podíváme se, guma je krásně čistá, pračka je vonavá, čistá. A teď přijde na řadu supergel, kterým odstraňujeme vodní kámen a rez. Stačí nanést, zabalit do potravinové folie a nechat hodinku působit. No, tak to vypadala pračka před vyčištěním a tak to vypadá potom.